Veronika Vlková a dlouhodobě pracuju s videem a s animací. Dřív jsem pracovala s Magdalenou Bažantovou na filmech, potom jsem delší dobu pracovala v autorský dvojici s Janem Šrámkem a vlastně jsem si z toho odnesla nějaký takový způsob práce, kde je vždycky v srdci výstavy nějaký pohyblivý obraz a k tomu vlastně je navázaná instalace, která to nějakým způsobem interpretuje. A vlastně dlouhodobě mě zajímá téma rozkladu systému a hlavně jako téma kolapsu a s tím spojený nějaký metafyzický zkušenosti. Ale zajímá mě to i materiálově, protože v těch instalacích pracuju s pomývýma materiálama, jako je třeba nevypálená hlína, nebo třeba dětská plastelína, nebo mýdlová hmota. A vlastně často tu instalaci vytvářím přímo na místě a potom, až ta výstava skončí, tak většinu toho zhrnu a vyhodím do popelnice.